Tak je tu další stream, Kobrtovo stream, zdravím diváky kanálu Twitch, Trovo a samozřejmě YouTube. YouTube Kobrt Gamer PC Games na kanálu a samozřejmě je to multistream, takže se to vysílá na více kanálech, streamuju víc her, víte, teď jsem streamoval Call of Duty 2 v předcházejících dnech. Dneska je na řadě Euro Truck Simulator, velmi populární simulátor dnešní doby, takže by byl hřích ho nestreamovat. Je to po delší pauze, druhý díl, zaměřený o prázdninama, ale určitě se teď můžete těšit každý týden streamy z více her. Co jste viděli ve Znělce, ty základní hry, co jste viděli ve Znělce v úvodu, tak určitě budou ty streamy teď a videa budou pravidelný. Takže my tu máme úplně počátek kariéry. To znamená, že ještě nemám kamion, samozřejmě, tady vidíte moji podobiznu, trošku jsem si podobnej, malinko, vidíte účet Kobrto 007, už úroveň 5. No a my děláme zakázky, protože si musíme vydělat na kamion, ono to chviličku ještě bude trvat, teda natáhač jsem chtěl říct. Máme jenom 30 tisíc euro, to je bída. Minule jsme byli v Polsku, takže se zase podíváme do jiný zemi. Byli jsme ve Štětí. My se Praha Štětí a teď se podíváme, co bychom mohli a jakým kamionem bychom mohli. Takže bychom mohli, máme tady, co tady máme, Praha Štýrský Hradec, tady máme co, plná nádrž, nějakou větší částku, by to chtělo. Stuttgart Dortmund, co se podívat do Deutschland. Že bychom vezli, ne, prázdné barely ne. Komínové systémy, Stuttgart, Linec a nebo střešní lepenky. Zajímavíme se. A nebo a z Polska do Vídně, že bychom se podívali. Podíváme se zase za trasu přes Českou republiku. No, to by mohlo, se projedeme vlastně Čechy, okolo Brna. Ale je tam 7000 jenom, potřebujeme nějakých víc peněz. Takže nejdražší je Rypadlo. Praha, tak se podíváme z Prahy do Rakouska. V prvním díle bylo Štětí, takže teď se zase jedeme z Prahy a podíváme se do Rakouska. Za 10 tisíc vidíme, druhu se omlouvám ohledně ovládání, ještě trochu chaos, neměl jsem čas to nastavit, kdo viděl první díl, trošku byl chaos, takže ale je to live, takže se s tím popereme. Hraju tuhle hru po několika letech, však řeknu, teprve druhý díl, takže to ovládání nemám ještě zažitý, takže aby jsme to nezdržovali, vezmeme tuhletu zakázku. Trošku budeme bojovat, protože hraju na volantu a to nastavení někdy je takový, že podíváme se na to Rypadlo. Pozastavit to nechci. Aha. Tak, tady to vezeme. Tady ten nakladáč. Takže se podíváme. Ano, teď to krásně vidět. Pohledy. Máme se na pohledy. Takže povezeme. Takže se musíme vymotat z tohle lomu. Teď kudy s kama asi tady doleva. Nebo... Doufám, že tam mám klasickou tu GPSku. Takže máme světla rozsvícený vůbec. Teď máme. Dálkový. Ano. Máme zaplý, to máme 9P1 Plzeňák, takže myslím si, že můžeme jet. Nebo kam pojedeme, doleva nebo doprava? A1, přehled. Asi doleva.
Takže se podíváme, já si pojedeme tudy. Tohle máme zrovna tmu, ajajaj, to není dobré, to moc neuvidíte. Aby šli radši spát, ale uvidíme. Tyba, kam jsem se to dostal? Tak jsem pěkně v háji. Tak Turima to nepůjde asi. Turima to nepůjde teda. Teď se budeme muset otočit. Kam jsem to zajel? Kam jsem to zajel? Tak se tady otočíme. No, já jsem si říkal doprava. Ne, nikdo mi neradil, ani na chatu, takže my pojedeme na druhou stranu. Ale protože je zase tma, no. Já nevím, ty myslíš, že dávají takhle v noci. Asi jsem měl jít spát, no. To je, kolik je vůbec hodin? Středa 22.16, no. To je... No. F5 zkusíme zmát. No. Ano, takhle to zkusíme, takhle navigaci. Takže doufám, že je všechno slyšet. Měla by slyšet i hudba Podkres. Že jsem já dobře slyšet, doufám. Klidně pište na chatu, koukám jeden sledující. Můžete psát na chatu, já se nejdřív musím vymotat tady z toho lomu. Teď kudy mám, tady jsou nějaký cedule. No, musím jít doprava. Nemám rád tmu. Jo, co je to tady? To tady tudy mám jet, nebo co? Jo. To je hrozný bludiš je tohle. Na prdže ta tma, nevím, možná včera mám dotankováno. Možná si bychom mohli skočit, já nevím, kdy to musím doručit. Jsme mohli skočit někde se vyspat. Tě. To je zrovna takhle večer, no, to je... A už jdeme na silnici. Ježišmarja, za silnici, to je nějaká padelka. Ještě jak zapnou dálku, já tam nemám dálkový, jak zapnou dálkový. Už se podíváme, podíváme se, jak zapnou dálkový. Nastavení, ovládání. Zase chod ovládání jako minulé. Takže motorová Bčko, zapnutí, pnutí motorovky, to nechci. Já potřebuju zapnout světla. Please, double, plyn. Závěrka. Dálková světla, Kčko, vím, ne. Kčko. Já to vždycky za tu dobu, to byla pauza měsíc. Mezi prvním a druhým dílem, takže samozřejmě jak člověk je zblbej, hraje víc her a to ovládání absolutně se nepamatuju, ale určitě ETS-ko budu teď publikovat častěji, tak snad to ovládání se konečně naučím. Hlavní prim je Farming Simulator, to víte, na jezere Spálov. To je základní a jasný simulátor. V soboty od 21 hodin můžete sledovat na kanálu Twitch a Trovo. A na kanálu je Jezere Spálov, ne na kanálu Kubert Gamer PC Games. Určitě budu rád, když se vyhledáte Jezere Spálov ohledně Farming Simulatoru. To je kanál přes Jezere Spálov. Tady samozřejmě kanál, když se jdete na YouTube, je Kubertovo kanál. Zvlášť mimo Jezere Spálov, ale vysílám tady i Farming Simulator, retro single, se už můžete taky těšit. A třeba pište do komentáře, jaký hry byste třeba chtěli, abych streamoval. Samozřejmě, jaký repertoár je, už nebudu třeba 15 her na jednu streamovat, ale třeba
Následně brzda, já potřebuji doleva, ano, teď nic nevidím zase, tma jak v pytli, ty já nevím. Teď tady jezdí kamiony, aspoň bych mohl dát blinker, to bych mohl dát. Pravo nic nejede, jede tam něco a je tam světlo, šede. Tma, já nesnáším tmu, půjdeme se někam vyspat, ať prostě, já nevím teda, já nevím, že mi také na noc dají tu misi, jo, to je, já nevím, to je jako na schvál. Ale první odpočívadlo a asi půjdeme spát, ježiš ty. Takže jedem, balíme. Co pak to tady asi duní? Takže tmu nemám rád. Dálkový světla tam máme. Ježišmarja, potřebuji zpomalit. To moc neuvidíte z té tmy. Proto říkám zrovna na streamu, je minule, byla chvíle tma. V tom videjku. Já nevím, první odpočívadlo. Já nevím, zkusíme se vyspat, no. Jen teda dobrý tu zakázku mám splnit. A chvíli bude teď tma, pak to dáme do rána. Čtvrtek 6.48, to mám doručit, jo. To je čtvrtek. Nebo je ráno teď? Středa 23.20. Aha, to musím doručit, jo. Tak to půjdem asi ve tmě, jak to nestínem. A ten čas běží rychle, tak to asi průbnem přes noc, no. A dneska takový noční díl, asi bychom to nestihli. Takže, ale už bude půlnoc a já si myslím, že necháme to přes noc, uvidíme. Takže teď jedeme směr, ani nevím, mám tu navigaci. Jsme jet na jich, směr Rakousko. Ježiš, to je. Koukám na navigaci a málem jsem vyjel do protisměru. To by bylo harakiri, někoho sejmout protisměru. Ale překračujeme ještě rychlost. Už máme půlnoc. Jsou zvuky, co to je? Moc nafty taky nemáme, ale měli by to snad vyjít. A přece nebudu tankovat, mi se za pár korun by mělo stačit. Co to máme? Centrum. Teď jsem... Teď jsem málem neodbočil. Ajajajajaj. Dej doprava. Tady je provoz jako blázen. Tady mám na Brno a já mi jedem na Drážďany. Cože? Jo. Já nevím, jako... Tady jako... Ale už je. Buče kamion, tak... Trošku světla, se podíváme krásně na kamion. Tak jedeme. Už máme půl jedný.
Pak si proubneme dneska noční, proč ne? Akorát z toho moc neuvidíte, možná až budeme projíždět městy. Tohle. Konec změření rychlosti, tyhle. To se ani nevšimně, tady někde měří. Zmykáme, jedeme rovně. Tyhle, co mě tady... Tady dělá ten kamion, tyhle. Teď to blázen nějakej. Jak byli. No, valíme dál. To má jak v pytli, jo. Ale teď vidíte krásně. Aspoň pod těma světlama, tento stroj. A já budu tady odbočovat. Máme červenou. Další červená. A ten bagr dovezeme v pořádku. A už. Zatím jsme nikdy nenabourali, to je docela pozitivní. Až na tu tmu. Jedna noční, tady půjdeme doprava. Takže určitě po prázdninách, jak jsem říkal v úvodu, jelikož dělal samozřejmě dovolenky a moc času nebylo, takže tolik videí, streamů na kanálu jak Twitch Kubrton, tak to bylo 75, taky kanál na YouTube Kubrt Gamer PC Games, takže se budu snažit určitě, aby těch videí bylo víc. Ale já teď musím doleva, je tady nějaká nehoda, policajti, já musím doleva tady odbočit. Takže se určitě můžete těšit i na další hry. Farming Simulator, Call of Duty 2, jsem teď publikoval. Farm Manager, taky 2021 určitě publikuju. A samozřejmě Euro Truck Simulator a určitě během sezony určitě i další hry se přidají. Můžete třeba do komentářů psát, jaký hry byste třeba chtěli, abych třeba streamoval nebo točil videjka. Určitě se inspiruji, v repertoáru ještě nějaký hry mám. Jinak mám kanál, respektive skupinu na Facebooku, Kubrt Games. PC, nebo Gamer PC Games. To je nehoda. Kurima teď, musím oběc. Takže určitě vás přivítám. Pod videem určitě bude odkaz na tu skupinu, mojí fanouškovskou. Takže co teď? Můžu to zprava oběd?
Nehoda není náhoda, asi myslím. Koukám, se mu tady trošku vysypalo. To se stane občas samozřejmě. Hasiči jsou tam, policajti, stane se. A my musíme ale... My musíme rovně. Tak jak jsem říkal, není to teda uzavřená, ale musíte si tam dát určitě žádost a tam třeba napsat, proč chcete být členem toho facebookového fans Kubert Gamer PC Games. A já vás tam samozřejmě přijmu. Tam se dozvíte třeba další odkazy na další videjka. Případně určitě nějaký třeba ankety, co bych třeba měl streamovat častěji, nebo nějaký nový videjka, z čeho byste chtěli streamy a tak, takže tam určitě plánuju na tom uzavřeném Facebooku. Zatím je tam 20 lidí, takových nevěrnějších, který sledují Jezere Spálo, Farming Simulator 22, určitě hraje Prim v mých videích, streamech i na kanálu Twitch. A Trovo ve 21 hodin v soboty, ale já bych se asi, bychom mohli natankovat, tady asi natankujeme trošku. Asi trošku natankujeme. Ale tady jaký veze, kolega. Krásná Scania, vidíte, nádherná. Takže, pojďme, vypneš motor, vypneme motor. A podíváme se dovnitř. A natankujem. Teď. Si nádrž na služí, kolik super naplní palivové nádrže, jo takhle. A už víte. Jo, 70, 100, 200, 300 eur. To bude stačit. Takže nastartujeme Ečkem. Stačí, jenom jsme trošku dotankovali, to je peněz. To nám mělo stačit v pohodě, pár litrů. Jsme tam přicmrndli do nádrže. Takže valíme dál. Jsme tam přicmrdli, ale já si myslím, že by nám to stačilo, ale je to mise, není to můj kamion, tak ta nafta by tam... Možná, že by stačila, ale si myslím, že aspoň jsme si natankovali něco málo. Z mých málo peněz, 31 tisíc, jsme jim chudí, to řidič. Zatím v počátcích. Nějak jezdím moc rychle, překračuju rychlost, nepřekračuju 72. Skánika jde, ukládáme hru, ukládáme a už máme 2 hodiny v noci, spát se mi zatím, co? Spát se mi zatím moc nechce, takže. Tak je to dobrý, únava zatím není. Noc toho vidět není. To vidět není, teda. Teď to moc neuvidíme. Teď pereme mimo město. A už jsme překročili rychlost. Musíme trošičku zpomalit. Jdeme moc rychle, já vím. A pak budu muset nastavit tempomat. Teď jsem zapomněl, jak mám nastavit ten tempomat. Se na to pak budu muset podívat. To má jak v pytli.
Nemám rád tmu. Mě to zase jde do kopce nějak pomalu. Je to nálož ten bagr, no. Než se to rozjede, samozřejmě. Ale autobus, kam pak jedete? Ježiš. To byl pohled. Ježiš. Tak to je pěkný pohled, tady ten pohled. Jo, to byl zajímavý pohled, tady to. Myslím, že tady Vítka. Nebo osmička to je. Ano, teď víte, krásně. Osmička. Osmička, krásný pohled průjezdu. Ale v té tmě není moc vidět, no. Takže... Ještě 5 hodin. Tyhle, celá noční. Tak si tady dáme, ten druhý díl si dáme ve tmě, ale třetí díl by už měl být snad přes den. Takže maká se i ve dne, i v noci. Samozřejmě kamináci nějaký odpočinek musí mít, ale sem tam ta noční se taky prubne. Na parku ještě nepojedeme. Ty mago, co to bylo? Jak dám tady ten pohled, tak to je šílený, jako jo, vidíte to. No a jako, to se nedá řídit, to. A určitě je lepší ve dne, ono to teď není moc vidět. Tady je 80. Jdeme na krajnici, ten hukot, no, co mám dělat? Nevidím dozadu, nevidím, kde jedu, kudy jedu, proč tam jedu, vím. Jdeme si pro 10 000, doufám, že zatím bez úhony teda, že to bude bez úhony, že nikde auto nepoškodíme, samozřejmě to jsou sankce finanční potom následně. No, to jsem vidíte, poškození 1%. Chtěl jsem vám tam hodit ten pohled, a to se nedá řídit na ten pohled. A už to je prostě, ale já musím doleva. Není tam, nemám tady auto, mám, doufám, že mi nenapálí. Ne, na Wrocław nemůžeme jít do Polska. A už mám 1% poškození. To je. No, na ty pohledy občas tam dám, ale spíš jde na rovině. Zrovna jsem si to tam prdnul zatáčce, takže... No. Je to ale atraktivní pro to videjko, ale absolutně tu chvíli, to řízení toho tahače, to je prostě... Třeba když budu jíždět ke křižovatce možná, to taky je bylo špatný, potom to tam probnout, tu osmičku. Tak se aspoň viděli menší crash, crash live, crash boom bang. No jo, já se netrefím prostě mezi... Musím držet rovně volant, no, když tam hodím ten pohled, ale... Zrovna zatáčka jiná. Tak kam to jedeme? Co tady máme? Vien, ano, Brno, centrum. Jedeme do Rakouska, v prvním díle, kdo neviděl, se podívejte na kanálu YouTube. Protože na Trovo na Twitchi samozřejmě to je jenom 14 dní a toto videjko je asi po 3 nedělích, možná po měsíci. Takže vám chci odkázat i vy, co koukáte na Twitchi na Trovo, na kanál YouTube. Pod videem je určitě odkaz na kanál YouTube Kubert Gamer PC Games. A já tady budu muset asi věc.
nebo tady ještě ne, jo, tady, ano, tady musím věc, na Vídeň. Takže byl rád, když si dáte třeba odběr na kanálu YouTube. Je to škoda, že natrvo na Twitch ty videjka, samozřejmě tam ještě nemám zase tolik sledujících, my pademe doleva. Takže tam je se to jenom 14 dní, ale na YouTube je výhoda na YouTube, že to je na pořád. No, nic nejede nebo jede, nic nevidím. Takže vás určitě chci spíše zaměřit na kanál YouTube, na který dávám tyto streamy, ty záznamy, videjka samozřejmě. A live vysílám na Twitchi, většinou v dopoledních hodinách, kdo teď sleduje. Ale samozřejmě záznam na Twitchi na Trovo se udrží 14 dní. A máme červenou. Ale pokud chcete vidět předcházející díly i z ostatních her, třeba Football Manager, už by 15. díl, tak tady na kanálu YouTube už myslím, že 5 dílů, Gamer PC Games. Což je výhoda to YouTube, že prostě tam se ukládají ty videjka, že se můžete podívat na jakýkoliv díl, jakýkoliv playlistu. Takže vysílám Farm Manager 2021, Farming Simulator 22, vysílám Call of Duty 2, zase z akčních her, aby to zase bylo takový nejednotvárný. Pak ze strategie, jsem říkal Farm Manager samozřejmě a Football Manager, to jsou zase strategické hry. Pak simulační hry je Euro Truck Simulator 2 a Farming Simulator 22, ohledně simulací. Ale samozřejmě i jiný žánry, to určitě vymyslím, že bych v rámci kanálu jak Twitch, Trovo a YouTube, že bych vysílal i z jiných her. A říkám, můžete si třeba dávat i nějaký návrhy, že byste se mohli na ten uzavřený Facebook pro fanoušky tam třeba vyjádřit, anebo pod videjko přímo do komentáře na kanálu YouTube. Takže můžete dát komentář třeba, jaký další hry byste v mým podání chtěli vidět na těchto třech kanálech, na multistreamu, když takhle řeknu. Tak pojď brzy, tak pojď. Tady se hoří nějaký auto. Tady horí auto. Dáme si tam osmičku, aspoň vidíte. Jak to krásně tady hoří. Krásný pohled. Tohle se mi tady sere auto, je to možný? Ta nehoda není náhoda. Pěkně to hoří, teda i policajti jsou tam. Hasiče nevidím. Hasiči ještě asi nedorazili. No, to už by asi pozdě, to už auto lehlo popelem. Lehne popelem teda. A už na pomaličku svítá, takže ano, druhou část, než dojedeme do Rakouska, tak uvidíte už hento i za světla. Vypneme dálkový, no jo, blikni si, vypneme dálkový. Já tam mám celou dálkový, chudáci, ale 200 metrů benzína tam nepotřebujeme, ale už se nám svítá, tak už aspoň něco. Ať se blížíme na hranice, česko-rakouský hranice. Tak uvidíme, jestli budou nějaký cla. V Rakousku jsem dlouho nebyl, myslím v ETSku, no možná ani v reálu, tolik ne. Párkrát, už to je teda hodně let, takže Ostrajch, ano, jsme tady, ano, je Schengen, takže zatím žádný mýto, vyjíždíme na dálnici pravděpodobně, to je dálnice. Uvidíme, co nás čeká v Rakousku a co nás nemine. Tak minulé Polsko v prvním díle, to je zase taková projížďka po Rakousku. V druhém díle mého videjka prosím zajít na nejbližší silniční váhu pro zkontrolování vozidla. Ty vole, policajti, no kde je váha? To chce kdo? Tady to je, tady asi. Tady je váha. Musíme zkontrolovat. To nás vyzvali. Aha, asi jo. Tady to bude asi ta váha, no. Ano, to je váha, ano. Takže jsem tady dobře na váze, kucí. To je kolik ten bagr váží teda. To už jsou tady. No jo, no.
jestli se budu přetížený, nebude se nějaká pokuta. No, jako ono těžko asi u tohle bagru. Tak nějak to, že bych sudal říci, nebo nevím, jestli to bude přetížený. Ale za mnou lezou vrtulník teda. Asi mám jet ještě dál, a jo asi. Nevím, jestli mám jet ještě dál, nebo co. Za mnou je nějaká fronta, tyhle. Teď nevím, co mi to tady píše. Ještě mám jet dál, nebo co. Nevím, tyhle, co mám dělat. Tak co, osmičku. No. Jo, trupte, já nevím, tak asi mám projet, nebo tam mám zajet celý, nebo co. Asi musím jít až na konec tady, jako, no, nevím, fakt nevím. Já jsem ještě na vás snad nebyl. Teď. Vykonec spolupráci, přejmám šťastnou cestu. A dobrý, dobrý, to víte, že jo. Za mnou je fronta, za mnou vezou i vrtulník, to je zajímavý, jsem ještě neviděl, vrtulník. Vést. A už máme krásný to světlo, vidíte, takže aspoň vidíte tou sekvenci, takhle přes osmičku, krásně, teď je krásný pohled. Fronta, tak zvážení to máme, žádnou pokutu jsme neplatili, tak to dobrý, no. A už máme krásně i vidět, takže paráda, za mnou fronta kamionů. Kamiony přede mnou, kamiony za mnou a my pojedeme, musíme do levýho pruhu. Aha. Já to nechci, tak. No už jsme v levým. Chci trošku měnit ty pohledy, ať nevidíte jednotvárně, ale vidíte, že ovládat to přes ty pohledy, to je někdy docela problém. Takže ježišmarja, tady to je hnusný pohled. Jak člověk není v kabině, tak to je fakt těžký, no. Takže tady vidíte už krásně, teď už i za světla, tento kamion. A mě předjíždí. Jak já nemám tady ten pohled, to se fakt strašně blbě řídí. Já nevím, jestli jste, pokud jste tuhle hru někdy nehráli, nebo hráli, takže... Nejistější je řidič takhle v kabině, protože takový ty pohledy ze zora, z vrtulníku, to je šílený, jo. To prostě v tu chvíli, jo, se zkusíme teď tady rovinka, jak se podíváme na ty pohledy, to je dobře zajel jsem. Jo, teď další pohled. Ze střechy. Ano, teď takhle krásně, to je zrcátka, jak mě předjíždí auta. Zepředu. Ano, tady vidíte krásný průjezd. Takže trošičku. Ale je to fakt těžký takhle přepínat, ale samozřejmě v rámci streamu je to atraktivní, aby to nebylo jenom z kabiny. Graz, už jedeme na Graz. My pojedeme rovně, nebudeme nikde odbočovat. A tady ten pohled taky ještě jde takhle ze zadu. Když člověk takhle jede ze zadu, to ještě jde, ale když si to člověk dá už takhle ze předu třeba, nebo takhle, jo, tak to je úplně něco, je to vidíte krásně teď. Krásný pohled. Ale už to jako řídit, to je docela problém. Takže mám asi nejlepší pohled. Já musím doprava. Nejde tady nic, musíme se takhle odbočit. Takže, ale samozřejmě tady ten je úplně nádherný. Tu je, vidíte to. O, to je paráda. Takhle krásný pohled. Tak samozřejmě takhle. Ale ještě proč blikám. No, takže teď to krásně můžete vychutnat. Já si někam nechci odbočovat. Jsme do levýho pruhu. Ale tady to je asi nejistější, no, tady ten pohled. No, takže, a kam jedu, a teď musíme jet takhle. Ty vago. Jak to, že... Jsem myslel, že mám jet do levýho, ale musím jet zase do pravýho. Takže tady to je nejistější pohled asi, no. A my kam? My rovně, a Graz. Graz, ano, no. Takže...
Ano, už chci vidět, kde to jsem, kde to jsem. A! Vole, teď jsem si doleva. Tak ty poli jsou pěkný, jo, ale je to v obouračku, jako jo. Takže... Je to v obouračku. A krásný mrakodrapy. Krásná grafika téhle hry, která neustále tvůrci upgradujou. Už je to taky taková skoro historická hra, je dobrý, že vylepšují stávající hru, že nedělají nějaký ETS 3, 4 a tak dále. Takže si myslím, že neustále pracujou, jsou DLCčka celý Evropy, Rusko, Anglie, samozřejmě já zatím DLCčka nemám. To by byl zájem samozřejmě, já trošičku bych se do té hry víc dostal, takže bych si možná nějaký ty DLCčka pořídil, ale říkám, natáčím více her a uvidíme, kdyby byl zájem třeba, takže a nějaká ta servanost by byla, tak by určitě nějaký ty DLCčka byly. Teď. Krásný pohled, vidíte takhle z kabiny. Zase dá přednost v průběžném pruhu a valíme. Už máme ještě 2 hodiny. Tak první část noc a teď krásně vidíte už. No, je to lepší. Přes den je to krása, ta grafika vynikne. Den je den prostě, no, ale my budeme asi odbačovat. Ty no, musíme tady odbačit. Vám nikoho nesejmu, tyhle. Moc se nesleduju tráť, se omlouvám. Samozřejmě dělat 3-4 věci najednou, nějaký měnit pohledy, do toho přepínat a sledovat ještě trasu. Není to jednoduchý. V rámci samozřejmě streamu a videa, myslím. A potřebuji jezd do levýho. Do levýho průběžného na Linz, Polten. Hlavně, aby člověk blbě neodbočil, to pak může být někdy hokej. Oj, teď no, před tunelem radši změním pohled do kabiny. A máme tu tunílek, tak to ještě dneska nebylo. Rakouský tunel, krásný. Takže teď máme už cesta, ještě máme, a už jsme unavený, no jo, když jedeme celou noc, to je pak těžký, že jo. Potřebujeme do levýho. Takže... A my potřebujeme zase do levýho, to budeme odbočovat. Dobrý, tam Jiro nejede. Takže na Graz, ano, na Graz musíme. No a už se blížíme do cíle. Už to máme nějakou hodinu 57 minut. Jedeme si pro 10 000. Teď kam? Teď budeme muset, jo, jedeme normálně rovně. Objevil si město Vídeň. Tak jsme konečně ve Vídni. No, hlavně nenabourat, vidíte, tak ty pohledy, ono to je někdy fakt. Jezdit na tenhle pohled, to je náročný. Ale my jsme ve Vídni, krásný to město, tak tu jsem teda ještě nebyl v rámci pátý úrovně. Ale jsme unavený samozřejmě. Jsme unavený. A my pojedeme do levýho pruhu. Dobrý, ani nikdo není, zrcátka. Blinker. Si vypl ten pohled na ty zrcátka, ale to je reálnější. Podej do zrcátka, do pravýho. A jedeme. Máme už tak nějak času, necelý 2 hodiny samozřejmě hry, času ve hře.
dvě hodiny. Samozřejmě tady čas plyne daleko rychleji. Tak tam zkusíme chviličku osmičku. Ano, ale víte to, že já to jedu nějak rychle. No, ještě jednou. Ještě zkusíme jednu osmičku. Aaaa, to je blbý. No, to se fakt nedá, to se fakt nedá. Ale jo, už budeme za chvilku v cíle, hlavně nespí, hlavně neusnout, co říká. A my pojedeme doleví, jo, my pojedeme doleva. Nikoho tam nemáme, musíme odbočit. Dobrý, no, tam není. Ale tady ten pohled ještě jde, ale říkám, nesmí být pohled zepředu. Tady, tak atraktivní pohled, tak krásně jezdí auta. Au, ale pozře to jako s tím volantem. Teď je rovinka, to krásný pohled, jak předjíždí auta. Myslím, že perfektní. A my musíme, my pademe rovně. No, teď je to krásně. Tady tam můžu, je tady rovina, tam můžu prdnout osmičku. Prdeme tam osmičku, ale pozor, ne, doprava, doprava. Ty vole, fuj, málem byl crash, to ne. To je hned jak najednou jsem měl málem z pruhu jízdního, tyhle, to je šílený. Ano, je krásný autobus, ale začíná unava, no, to je pěkný. Jo, už jsem unavený, ale jedeme ještě. Teď nebudu odpočívat přece, už máme hodinku do cíle, to už musím vydržet, no. Čtvrtek, ještě 82 km, ano, 81 km, hodinu 13, no, takže už se blížíme. Není to jednoduchý natáčet a ještě teď tam, no nevím, tady radši v tunelu, radši, to jsem ještě osmičku neskoušel, nebo respektive pohled nějak z toho vrtulníku, ale co tady ten? Ano, teď to je pěkný, Co trojka? Uá, pomoc! No to ne teda, to ne. Kolik tady máme? Vůbec rychlost 80, máme 70, to je dobrý. Až vedeme z tunelu a tam dáme. Ještě ten pohled toho průjezdu, to je něco, to je papec. Na téhle rovině by to šlo, ale potřebuji udržet volant rovně. A teď si uvidíte krásně ten... A uvidíte, a to je nějaký most veliký, krásný, teď to je paráda. Z toho mostu před tunelem. No, tady nějaký most, tak zkusíme se podívat takhle z dvojky ten most. Ano, tak to je pěkný most, vidíte tamhle. Krajina, pomoc, nenabourat, tam je krásně vidět pod tím mostem a tamhle v dálce. No. Nejsější je takhle. Takže teď to byl krásný průjezd na mostě. Tam jako si jet dolů, to by bylo asi harakiri kaput z toho mostu. Co mě tady předjíždíš, ty vole, co má nějaký bagr taky? Nakladač, teda přímo nakladač. No ale my se chýlíme už do cíle, možná je dobrý, že jsem natankoval, koukám, že mi zase ubylo nádrže. Tak co, ještě jenom na ten Linec, a je, brzdí před nohy. Jo, tady nějaká škrtlý šuc. Maria Potřebenská, ty to vidíš, takhle krátek, krásný pohled, krásný. Samozřejmě není to atraktivní, nebo respektive pořád jeden pohled z kabiny. Myslím si, že takhle je to úplně nádhera. Vidíte i projíždějící auta, ale pozor, jedu do tunelu, takže se budu soustředit na cestu. Tunelu, asi jistota, takhle z kabiny. Takže dojedeme tuto misi a budeme mít druhý díl za sebou. Samozřejmě vás hned zvu na třetí díl, kdy doufám, že i ten čas zůstane, že to bude denní mise. Ale si myslím, že i není to na škodu třeba i ta jízda v noci, i když vy jako diváci na streamu nebo na videu toho moc nevidíte, samá tma, palubka, pár metrů před taháč a to je asi všechno. Takže ještě průjezd. Vidíte to? Pomoc, ty vago, to prostě se...
No, radši ne. Zase tunel, to jsme už v Alpách zřejmě, projíždíme hory. No a ještě nějakých 22 minut a vychází to akorát na hoďku, už 52 minut toto videjko. Výlet do Rakouska, samozřejmě ještě nemám svůj kamion. Chtěl jsem začít hru tak nějak od píky, postupně si vdělat na kamion, takže samozřejmě to bude asi chvilku trvat, pár streamů, pár videk, asi víc. Ale proč ne, je čas, pak si koupíme nějaký kamion a budeme samozřejmě vydělávat daleko větší částky, než tady to. Tuhle tu hru, já jsem to říkal v prvním díle, jsem hrál asi před 3-4 rokama s Karlem Houskou. Nebo Štíkem, budiš ti nahoře dobře. A od té doby tak nějak jsem tu hru nehrál a samozřejmě je to vidět v ovládání ve všem, ale určitě to zdokonalím všechno. Jak se říká, sejde z očí, sejde z ruky, takže... A pokuta, mínus. Na zložování, jo, ne, odpočinek, aha, odpočinek. To ten autobus. No, nejede sem. A my jdeme kam? My musíme tady odbočit. Jo, my už jsme v cíli. Takže jsme v cíli. Veme, kluci, tady nějaká pila, já vám... Cože? Tam jsem to najel. O, počkej, já musím chodit doprava, aha. Tady koukám, značka, zákaz. Jo, jedu do... Počkej. Tak jsem se tady nějak zamotal, tady nemůžu. To nemůžu tady. Tady ne, tady je slepá, já... No a kudy teda? Začíná tě zmávat únava, no děkuji ti, já musím nějak zaradit, ale... Jak tam dám zpátečku? Ale tamhle je, tady je zákaz, ne? No, tam dáme zpátečku a vycouváme to, uvidíme. Na kruhák, tady to je teda pěkně blbý, si do mě jenom narve. A už, jo, tady můžu. Tak já jsem taženou ruční brzdu. Space. No, tak jo. Ach, ještě nám začalo pršet pěkně, ano. Ach tu, jo, to je takhle, že to zastavit asi zajímavá značka tady, teda. Takže jsem v areálu, tak kluci, vezu vám ten nakladač, bagr. Kam to mám prdnout? Tamhle, ano. To je nějaká pila, tyhle, na co oni budou potřebovat na pile. No co to je? Takovýhle nakladač na nasypký materiály, nevím. Třeba, ano, třeba na nějaký piliny. Tento čert. Takže jsme v cíli, druhý mise, druhýho dílu. Takže, na co říkala, že se doplnit zakázku, ano. Kam to bude? Potvrdit, ano, kam to bude, pokračuju do nakládací oblasti, je červené, vejce na mapě. No, teď ještě to je, jo, tamhle. Takže tady to zaparkujem, no, budeme se nadsouvat asi, ajaj. Aha. A tam budeme se nadsouvat, tak mé schopnosti couvací. Ale, teď jsem trošku. Nacouval nějakých palet. Tak to tam nacouváme. To chce fištrovat do záru samozřejmě, dopředu mí každej. Ale já si to vypořádám. Tady vám už vezu kluci váš bagr, nakladač. Bagr a nakladač v jednom. Nejsem ožrelej, to takhle jenom vypadá. Já couvám normálně takhle. Chceš-li přeskočit parkování návěsu? Nechci, to tam už zaparkuju, ne? Kurva, umím řídit, ne? Tak jo, no, ale nevím teda, trefím se do... Ten řidič je pod livem, dejte mu dejchnout! Takže! Začíná mě unavá, vím. A máme splněno, takže! Zakázka splněna, vynikající, to dáš na nějaký štrejk, teď jsem nabural do palet, tak to snad v pohodě. Náklad Rypadlo a nakladač, ano, Rypadlo byl doručen z města Praha do města Štýrský Hradec.
Graz, takzvaně. Ujetá vzdálenost 538 km, celou noc jsem dřel, 12 hodin, musíme se jít vyspat, spotřeba paliva 267 litrů, základní odměna, máme 8 000 plus dovodovský bonus, krásný bonus, za dlouhou vzdálenost, za náklad o vysoké hodnotě, 10 371, paráda. Takže to by bylo dneska z druhého dílu vše. Takže se budu těšit na třetí díl. Sledujte kanál Kubrt Gamer PC Games na YouTube, na Twitchi. Je to Kubrton a na Trovo je to Kubrt 75. Jsou to multistreamy ze záznamu Twitch Trovo jen 14 dní, ale určitě vás chci pozvat na kanál YouTube pod videem. Odkaz na kanál YouTube, kde bych vás rád přivítal, abyste si dali odběr. Tam vychází videjka ze záznamu. Takže a streamuju ohledně tak nějak na Twitchi na Trovo live. A příště určitě uděláme zase nějakou jinou trasu. V prvním díle bylo Polsko, teď bylo Rakousko, tak příště uvidíme. Nechte se překvapit a určitě vás zvu k třetímu dílu na kanálu YouTube, Trovo i Twitch, Kubrtovo streamy, Kubrtovo live streamy a příště u dalších dílů a u jiných her třeba na Kubrtovo kanálu. Ahojte!